Nechceš? Ty jsi viděla, jak jsem letěla, že jo? Já jsem tady málo jako natáčet. Ty letíš a já... Tak jo, já to fakt nějak říkal, začkej. Já to zkusím, jo. Ty krávu, to se lepí jako jsem. Jo, pojď. Já se bojím. Neboj! Jenom zmrzí prstičky. Škoda. To je Iron Man, vole. Škoda. Jasně, si to obrzdím, berou bůh, asi slova. Ale, jak se máš? Hoj, držku. Kurva. To byl rozhled. Ty vole, zaseš? Co nejde? Ne, to nejde. Ser na to. Ano. To řveš, ty vole. Já už nevěděla, co to nebo. Hezký, co? Kravě. Děláš? To je naše, ano. Kreś ma fakt, jak się chodící bankova. Beru jako pumpa, proto by ti schodí tankovat. Kdyby to dělal tečkom držku, ne, ty vole. Já fakt tu držku hodím. Dělej, vole. To dáváš. Já, ty vole, já znova. Dělej znova tady. Dělej. Ty vole, tady mě mrzou nohy. Já už nemocná jako svině, kámo. Já taky. Ne, ty musíš chodit do školy, víš co? No a ty úplně jsou No, tak já bych se nedivila, že jsem nemocná většinou jenom. Ale pojďte. Pojď tady, ukážem to. To jsou takový ty novější beaty, jo. Budeme vop, jo. A jdem. Okay. Ty vole. Ty vole. To bude chvíli. Tady tak co? Chceš jo? Koho? Ne. Ty jo, chceš. Nechce. Ty jo. Ne. Jak proč jsi tam teď psala? No protože... Tam to říkat nebudu. Nechci. Já to natáču. Nechci ho. Jo, nechci. Nechci. Jak to? Zase z čeho soudíš? Taky se střihnala?